1, 2, jdeme. Pomalinku dělej ty pohyby, jakoby rozvážně, jo. Je to prezentace. To je ono, záda. Klápěčka. Ještě. Dobrý. Dobrý. Na přední nožičky. Opěrák. Stop. Dobrý. Z druhé strany. Tak. Couvni s ním. Ještě couvni, couvej, stop. Tak tady malinko natoč. Tak, dobrý, počkáme. A do výchozí. Dozadu, tak, dobrý, postavit a loučíme se.